Ahoj, vítám vás u dalšího Roskecana. Klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. No a no, mám vlastně jednu zprávu, ještě na začátek. Ano. Tak to ani nevíš ty vlastně, to až včera jsem se rozhodl. Takže budu zase natáčet krátký fotbalový videa, takže koho by to zajímalo, tak v popisu videa bude odkaz na, na ten nový channel, že to budu dávat na nový channel. Takže nějaký krátký fotbalový videa, co jsem dělal dřív, protože mi to nějak začalo chybět. Takže jsem si řekl, že budu natáčet fotbalový uh, videa minimálně jednou, možná dvakrát týdně, uvidíme, k, k, se mi bude chtít časově a tak. Ale koho by to zajímalo, tak to budou krátký prostě nějaký jako 10-15 minut, takže koho by to zajímalo, tak uh, prostě odkaz bude v popisku, tak na to mrkněte, můžete tam dát odběr, budu rád a no a tak. A klučeno, čím dneska začneme? No tak uh, na YouTube se pozrieme na ty aktuální uh, věci, blíží se na El Clásico, svůj zápas zhrála Barcelona, a Real, Liverpool, Chelsea. No a na hýro potom máme nějaké novinky ohledom nového manažera anglická. Máme tam něco o United. Vyhodili jsme manažéra Manchester United. Pozor, je to Alessandro Alex Ferguson. No a nějaké další novinky, formování nového týmu v Paríži, v Bayern je Tam toho opět hodně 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 veľa. Zároveň do pozornosti Určitě chcem dát streamy, protože budeme streamovat Ligu majstrov útorok, streda a Evropskou ligu vo štvrtok, Všechno na našem Discordu, takže když chcete ísť na Discord, hero, hero A potom tam máte vlastně prelink na, na náš Discord, kde to všetko streamujeme. Takže začínáme opět takými krátkými nějakými správami a potom přejdeme na nějaké hlavné témy podcastu. Tak mm -hmm. začal by som možno Erlingom Hollandom, který teda aktuálne neprežíva velmi podarené obdobie. Gol nedal už tři zápasy v rámci Premier League odkedy vlastně povedal Artetovi, že má být pokorný, tak pokorný je skoro Erling Haaland. Luky, nějaká prvá menšia kríza, má to vůbec smysl nějako rozoberať, alebo jdeme ďalej? Jdem dál, ne? Jakože nedá tři zápasy gol, no, stejně bude nejlepší třeba z ligy, jakože ne, jako tak kámo, to se prostě stane, že nedáš tři zápasy gol, jakože no, prostě by mě to i nenapadlo řešit. Nebo jo? No, Řekni si si že... Si myslím, vieš, nie je tam Kevin, nie je tam Rodri Haaland, Haaland nepáli, ale je mm -hmm. pravda, že Manchester City to zakaz zvláda, dá se mm povedat -hmm. sa povedať obstojne. Pali Guardiol. Asi... Páli Guardiol, presne tak, <laughs> že City to zvláda obstojně, ale asi podle mňa niečo na tom buď, Ako viem, že Kevin sa už vracia, mm -hmm. ale remíza s Newcastlem, taká ušmudľaná vý, výhra proti Fulhamu 3-2 doma, Teraz mm -hmm. už mu na výhra proti Wolverhamptonu v závěre zápasu, tam dával vlastně gol Stones. Uh, Stones. Nevím, jakože za mě se tato sezna rysuje jako taká, že velmi vyrovnaná bez dominantného mužstva. To jsou nějaké moje pocity po nějakých 9 zápasoch, že Liverpool je někde tam, kde skončil, si mi príde zatím... Horší a slabší, a keď vím, ještě neprehrál, je to blbo tak povedať. A Arsenal s tým mm -hmm. jeho futbalem, který aktuálně predvádza mi těžně jako nevonia. Takže mm -hmm. klidně ten title race může být opět velmi zaujímavý. Nevím, jaký máš pocit ty z těch prvních troch mužstvů, uh, možná i z nějakého a... čtvrtého. No, jenom z prvních třech. Myslím si, že nikdo čtvrté ve hře už není jako o ten titul, ale co se vlastně souhlasím s tím, co říkáš, akorát bych nezapomínal na to, že si má prostě každoročně slabší ten úvod nebo první půlku té sezony. Oni prostě se ve druhý, takže to, že momentálně jako to nedrtí, pro mě jako není nějaký velký překvapení, protože mně přijde, že to tak je skoro jako každý rok, no. A myslíš, že tak to bude v případě Arsenalu, protože tam se o tom těž dost rozprává, že Arteta zvolil podobný přístup jako právě Guardiola, že to načasování formy na tu druhou polovicu sezóny, tak myslíš, že to mm -hmm. může být případ Arsenalu? A jako Může. Otázka, jaká bude realita. Jo? Jakože u Arsenalu jsme to nikdy neviděli, u Arsenalu jsme to spíš viděli naopak vždycky. Takže otázka, jestli jako si řekne, že tak já na formu na konec sezóny. A jestli jako, že jedna věc si to říct, protože to chtěl každý to mít načasovaný takhle. A druhá mm -hmm. otázka je to reálně províst. Jo, ale si ty to také dělá každý rok, proto to pro mě není překvapení a proto jim vlastně i, i věřím v tomhle. Jinak jsem dokoukal teďka, jako dost pozdě, ale dokoukal jsem ten dokument o tom City konečně. Hrozně hezký, ty vole. Treble? Jako, jo, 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 jo. Jakože kdo to neviděl, tak fakt doporučuji na Netflixu to je. A super dokument o City, o tom zákulisí, o tom, jak tam, jak to funguje. I jsou tam vidět hezky i vztahy s tím vedením, jakože fakt pěkný dokument, jakože mi se to mega líbilo. Fakt, jakože to bylo za mě super, no. A i ty, mm -hmm. i, i, vidíš, víš, ty proslovy v čatně, je to fakt popíč, já bych prostě chtěl, aby takovýchhle dokumentů vznikalo víc. No. Já jsem čítal nějaké spekulací, že vraj INEO oslovilo všechny ty uh, streamovací platformy, že by chceli urobiť něco rovnaké, jako mm -hmm. od toho momentu, kdy to vlastně INEOs prevzali a mm -hmm. ako vlastně robia ty rozhodnutia. Nevím, či je to iba nějaká bulvárna zpráva, nič potvrdené zatiaľ, mm -hmm. ale určitě by to bylo taktiež velmi zaujímavé. Určitě, určitě. Tam, tam je fakt vidět i jak tam funguje, víš, jak funguje Guardiola, jak funguje prostě ve spojení i s tím vedením, i s těma hráčema, jaký ty hráči mají slovo. Je to fakt hrozně hezký, jakože fanoušek všech fotbalu si to podle mě brutálně užije, i když nefandí City. Protože mm -hmm. jakože já jsem s to mega užil, mi se to hrozně líbilo a, a super, super jako insight, no. Můžeme možno prejsť dělat krátku tému a to je náš obľúbenec Brennan Johnson, který teda konečne neskoroval a jeho vlastně strik se zastavil na 7 góloch v 7 zápasoch po čo si odinstaloval Instagram. Navrhoval by som odinštalovať Instagram aj trošku nejakým iným futbalistom. Pozdravujeme <laughs> hráčov Manchester United. každopádně môžeme sa rovno premostiť asi ďalej. Komu Instagram stále beží, tak je vlastně Osimhen. hen. A když sledujeme aj tureckou ligu, tak v něj Osimhen tentokrát krásné nožnice. Aha. 7 kanadských bodů pro Osimhena a nikoho to netrápí. Za 5 zápasů. Ta... No, za 5 zápasů. Viděl si ty nožnice? A viděl jsem, to byl jediný gol, který jsem viděl. No. Jinak jako vůbec mm, nevím, jaký mm. goly dal. Jenom vím, jsem viděl u Fabricia, že ty čísla, jakože 7 bodů za pět zápasů. Ale, ale jediný gol, který jsem viděl, tak byly ty nožky. No. Mm, to asi stálo stálo za to. Každopádně, jak to, to nás ale trápí, asi trošku viacej je uh, Lionel Messi a tu se trošku už aj pozastavíme při této téme. Hmm. Tak můžu ještě e, mes... jednu rychlou, než půjdeme na Kámo, no, yes, no. Uh, chci jenom ve zkratce ve probrat Pogbu, já ja nevím, jestli jsi ho chtěl probírat nebo ne, ale já mám rád, že zpátky. Mám Tak pojďme teď. <laughs> ne, <Ně, nevíme>, ne. <nevíme. laughs> já chci páju nevíme, veřejně, nevíme. ne? pája si zaslouží prostor. No dobré, no. Pojďme mi já, monogram, se, okay. já se omlouvám velmi. Budeme se rozprávat na YouTube o futbalistovi, který tři roky nekopol do lopty a bol roga pol mimo futbalu kvůli dopingu. Let's go, dajme mu priestor. Pogback. Pogback, vole, pogback. Jako, viděl jste jeho rozhovor? Mně uh, celý, iba, iba úryvky, čo mi vlastně vyskakovaly, ale mně okay. to bylo, myslím, na ESPN, alebo kde to bolo, ně? Jo, on to měl i na Sky Sports, on to vyšlo asi na třech médiích, no, ale, ale mm -hmm. a možná i na ESPN, to já jsem neviděl. Uh, ale ty vole, jakože super rozhovor, jakože líbilo se mi to, vlastně se mi líbilo i to, že řekl, nakonec to teda nedopadlo, že zůstane v UV, ale že řekl, že je ochotnej si udělat jakože razantní uh, cut, jakože snížení mm -hmm. platu, aby tam mohl zůstat. Což nakonec nedopadlo, protože v Juve už mají vlastně ten tým jako hotový a asi to i chápu, protože chtějí stavit na jiných hráčích, přišlo tam těch hráčů dost a i tu zálohu mají podle mě jako hodně dobře poskládanou, takže tam ani jako dalšího hráče moc nepotřebujou. Mhm. Takže chápu, plus... Pogba, co se týče zranění a tak, tak mohlo by to být jako riskantní. Já... A asi je, je dobré tu etapu uzavřít, přiznám se, já jsem toho tak, taky, fanoušikom. taky, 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 Samozřejmě já jako fanoušek Pogby bych ho chtěl vidět v Juve, ale teďka As jsem to. mega zvědavý, jako kde skončí. Já si myslím, že půjde někam do Francie. Marseille si myslím... je jistá. Ještě jednou? Já se vsadím, že to bude Marseille. Keď ostane v Evropě, tak to bude Marseille. Mhm, uh mhm. -huh, uh -huh. jako Marseille je pravděpodobná. nějaké šumy. Tam už jo, jen, jo, jo, jo. No, tak on tam benáte, já tam dělá, dělá sportovního ředitele, že jo. Mm -hmm. Plus ten projekt Marsi je hodně zajímavý. Ale jo, Marsi by se mi líbila. Takže to by podle mě pro ní bylo taky super, no. To bych, to bych mm -hmm. mu přál. Ale já jsem hlavně rád, že se zrušil ten doping, že vlastně vyšlo na najevo, kvůli čemu měl doping, že to nebylo nic, kde by on si ty vole něco píchl nebo něco takového, ale mm -hmm. že to bylo kvůli. Já nevím, jestli jste to viděl, to nebo ne, to s tím dopingem, proč to bylo. Neviděl jsem dvou. Okay. no takhle, tak jakože ten doping, který byl, tak to byl prakticky podobný případ, jako se stal Onanovi tehdy, ještě když chytal za Ajax. Prostě dostal doplněk stravy, který, který ale obsahoval jakoby nějaký, nějaký látky. To je no, je taká, a... taká, dětská výhovorka, nebo i ten Onana, ta jeho výhovorka v když si na to spomínky, to bylo dost také, víš, jakože... Mm, jakože samozřejmě může, může být a on sám říkal, že je to jeho chyba, protože si to měl double-checknout nebo triple-checknout prostě. Mm -hmm. Ale Ale já jsem rád, víš, za co jsem rád, že to není takový to, že hej, píchl jsem si teďka testák, protože jsem chtěl jako být po zranění a to líp. Mm -hmm. Víš, jakože, což se třeba, no to je, no prostě... Že, že tady, v tom, tady v tom jsem jakoby rád, že to, bylo, že to byl tenhle případ a vlastně i kvůli tomu uh, se ten trest jakoby snížil z těch čtyř let na, na rok, vlastně po tom, hmm. co, co to zjistili a byly nějaký doktorský prostě rozbory a tak dále a tak dále, který vlastně potvrdil tu mě... verzi. A podľa mňa aj dosť. Keď podle mňa spolupracuješ s, tý, s, tý, s tou komisí, že si to nejako uznáš, že někdy vyslovený mm. proti ním. Mm. Tak asi je to také potom, že ti to skôr zredukujú ten trest. Ale já ja no, sa no, no, priznám, no. že já ja nie som už žiadným fanúšikom Paula Pogbu mm -hmm. a posledné roky v United som ho strašně nevedel výstať, ale. Přiznám se, ten rozhovor byl taký, že trošku si ma získal opět, že keď sa ma už netýka v tom mojom klube a tak, tak som si mm -hmm. povedal, že no, že aj mu prajem, že by sa mu opäť nejako darilo, že by sa mu vyhýbali ja. tie zranenia. Neviem, či to bolo iba tak dobre zahrané v tom rozhovore na striečke, jak sa rozpráva. Ale mm -hmm. bolo také celkom, my som povedal, že dojemné, také bol tam cítiť takú trošku jeho ambíciu hrať futbal, mm -hmm. aj tam povedal nejaké také veci z toho backstageu či už v United, mm -hmm. alebo z nějakých těch vzťahov s Muriňom a tak, že yeah. se na něho nehnevá, ale že to prostě nebylo vykomunikované a tak, že sam, jakože člověk aj dozvěděl z toho rozhovoru mm -hmm. a bylo také fakt, že si povedal, že no, že možná máš aj také, že v té hlavě něco, že chápeš, že ne, kouba, tak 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 z toho to Ne, tak z toho rozhovoru to je vidět, že jako přemýšlíš, že není retard. To tam to prostě mm. to nemůžeš popřít. V momentě, kdy vidíš ten rozhovor, tak nemůžeš uh, popřít to, že to má v hlavě jakoby srovnaný ve spoustě věcech. Mm. A nebo si to možná srovnal až teď, to nevím, ale minimálně v době toho rozhovoru nemůžeš popřít, že by to v hlavě neměl srovnaný. On tam vlastně povedal v tom rozhovore, nechám si jeden citát na, na to hero, lebo je to taký mostík k jiné téme, mm -hmm. ale on tam vlastně rozprával o tom, že se mohl aj pripojit k Manchesteru City, že to bylo mm -hmm. otvorené, že ho vlastně Pep Guardiola chcel, mm -hmm. ale se rozhodl opustit Manchester kvůli, tam myslím, že bylo nějaká lúpeš a že celkovo sa už tam necítil dobre, tak sa vlastně vydal mm -hmm. zpět do Juventusu a ako už podal vlastně Luky, tak v Juventuse to teda nevydá, čo už potvrdil aj vlastně Juntoli, mm -hmm. riaditeľ Juventusu, keď vlastně povedal, že kúpili tam, ako povedal Luky, už viacero futbalistov. Otázna je teda výkonnosť tých futbalistov, ktorých priniesli aktuálne, o tom by nám naši niektorí členovia Discordu vedeli rozprávať, každopádne majú tam už veľa hráčov, a jednoducho Pogba opustí Juventus v januári jako volný hráč, od januára může teda trénovať a od marca sa môže už aj zapojit do toho zápasového tempa, může naskočit do tých zápasov, mm -hmm. že uvidíme, jaká bude jeho nejaká budúcnosť. budoucnost. Ale vyjadril, yes. ako si povedal, ty túžbu hrát za Juventus o... ja ti... a hra za Francii. Francii. Kamu já ja ti říkám, Francii. Pogba nastoupí za tú Francii, já tú uvidíš. <laughs> uvidíš. tu Francii a tu sásku vyhraju, uvidíš. Uvidíš. Jinak máme tu... No. Máme tu i Vojtu pripojeného fanouška Juventusu, vím, že to bude zorka mm -hmm. vzorka iba jedného fanouška, ale mm -hmm. myslím, že iba Vojta tu fandí z této skupiny, kteří to počívají live Juventusu, tak by mě zaujímalo, že či by chceli například fanoušky Juventusu pokbů zpět v týme. Mm. Jako co já jsem viděl na Sockách minimálně, tak to nebylo moc dobře přijatý fanouškama Juventusu. Že že, mu ne... že ho chtěli vidět zpátky a tak, no, jakože nebylo to moc dobře přijatý, ale zase je to nějaká vzorka pod Fabriciovo příspěvkama. No jasně. no Jo, což jasný. jako můžou být nějaký, víže mladší publiku, malá část publika a tak dále, takže... různý a podobně. No jasný, no. Takže jako, no, jsem, jsem na to jako zvědavej, ale... Ale já, já, si hrozně přeju páju vidět v, zase zpátky na... Protože víš co, furt mu je To jako... Hmm. A zároveň je... Ty jak jste, řekne, jako zakonzervovaný teďka. Víš, že on sice rok nehrál fotbal, ale vlastně to jeho tělo si i rok odpočinulo. Hmm. Což jako na jednu stranu může být špatný, ale na druhou stranu neměl jakože teďka těžký zranění a mohl to všechno stoprocentně doléčit, všechny ty zranění, co měl a víme, že fotbalisti často hrajou s nedolečenýma věcmi, ale že on to teďka mohl všechno úplně totálně doléčit, bude úplně fit. A já se na to mega těším. No. Já se na to jako mega těším a doufám, že ho, že ho uvidíme ve Francii. Já jako neočekávám, že letos ještě nějak se tam, nebo letos jako v kalendářním roce určitě ne, ale my jsme v letošní sezóně, že víc, on může hrát od marce zápasy, to už je konec sezóny. Vidíme, jestli tam asi do něčeho jako nastoupí, ale ale spíš se těším na tu příští sezonu, kde už reálně bude mít celou přípravu a tak dále, a, a doufám, že to bude, doufám, že to bude v Evropě. No, že nakonec ho nezlomí jako nějaká Soudská Arábie, protože já ho hrozně chci vidět ještě hrát na, na té vrcholové úrovni v lize mistrů na mistr světa a tak. No. Mm -hmm koho určitě chceme vidět ještě <laughs> někdy hrát, alebo bychom byli velmi rádi, kdyby v Evropě i Leo Messi, to se samozřejmě asi už neudeje. Každopádně Leo Messi se nám v posledním v posledním týždní, alebo v posledných nějakých 6. dňoch 7. pred toho, kedy to počúvate, nejako raz pripomenul tým, že dal vlastně dva hetriky za 5 dní alebo v rozmezí 5 dní. Celkovo teda v Major League Soccer 20 gólov, 10 asistencí za 19 zápasů, což jsou vlastně rekordné čísla. No a celé to trošku aj nejako tím, že vlastně, ako iste viete, čaká nás z roku 2025 eh světa sveta klubů v novom formáte. A vlastně Inter Miami vyhrál tu základnú časť Major League Soccer, tam ich teda čaká ještě play ale vyhrál tu základnú časť. A na základě vlastně toho si nejakot zabezpečili miestenku na tých mistrzostv sveta klubov. jinak tam boli iba výťazí e, právě práve tej ligy majstrov. Ich, ale Inter Miami to dostali akože, ako krajina USA a teda sa FIFA rozhodla, že to dajú práve Interu Miami ako výťazovi tej základnej časti, ktorý má nejako odzrkadľovať uh, ty výsledky. Asi každému je jasné, že to dostalo Miami kvôli Messimu, <laughs> aby by vyhral základnú čas niekto iný, počkalo by sa na playoff, tak to prostě je, Messi je ťahák. Škoda, že tam neuvidíme uvidíme Ronalda, no ale tak čouš. Tak ako hoško to hodnoti, je škoda, škoda. rozhodnutí je prostě. no? Dať to tomu. Mně se to líbí, jako číčku. Ač po já... základné části. Hele, já vím, že je to protekce, mně to je jasný, ale vůbec mi to nevadí, protože já sám to chci vidět. Já sám chci vidět Messiho, Suareze, Busquetsa a chci je vidět proti těm top týmům. Já, jakože mě to vůbec ne... Protože mě, mě by to zajímalo mnohem víc, než kdyby tam nastoupil, já nevím, Montreal prostě, nebo nevím, kdo tam všechno ani, já nevím vlastně, ani kdo další tam hraje, já vole jenom Galaxy a Inter Miami. Takže, takže víš, že... <laughs> víš, takže jsem prostě rád, že to dostal, že to dostali oni, protože na, je reálně chci vidět. Víš, že prostě ne... Chceš vidět Leoše proti zase těm top týmům? Ale jakože... Fanušky Ronaldo, Ronalda, taky ty víš, die hard na TikToku. Mm. <laughs> to na TikTok a tak samozřejmě, a že bych tam tak... chtěl vidět Ronalda taky, jakože to by bylo úplně geniální, kdyby tam byly oba dva, to by byla bomba. Jako kámo, víš, že to mistrovství si tak klubu, kdyby tam byl i ten Roncek s tím Alnastrem, to by bylo úplně top. A ideálně, kdyby nastoupili proti sobě, víš, Alnastr versus Inter Miami, to by bylo hrozně top. Ale ale jako bohužel, no, ale já jsem rád, že tam vidíme aspoň jednoho z nich. Mhm. Mm ale si také, že to bylo iba prostě nastavené na Messiho. Jasně, že bylo. Že teda... Jo, bylo. Hele, za mě bylo, ale vůbec mi to nevadí a jsem za to vlastně rád. Protože já ho tam hmm. fakt chci vidět, jakože víš. Lebo kým ostatné týmy vlastně z tej zóny CONCACAF, tam jsou dosažené na základě teda, že například Monterey vyhráli CONCACAF v roku 2021, jakože ligu majstrov zóny CONCACAF. Seattle, hmm. takisto, CONCACAF víťazí. Leon CONCACAF Liga majstrov výťazí. Potom tam je Pačukas na to vyslovím správně, výťazí 2024 CONCACAF Liga majstrov. Mm -hmm. A vlastně Miami to dostalo za to, že vyhrali základnou časť, jako hostující krajina, ale fakt taká trošku akože špekulácia alebo možno konšpiráci, ale že neverím tomu, keby to vyhralo, já ja nevím, teraz. Los Angeles, že by to no, dali jasně. jim, že by se počkalo no, jasně, na playoff a no dosadili, určitě. to by Určitě, určitě. Jakože tady za mě to ani není spekulace, to je prostě jako fakt, to tak je, mm -hmm. ale reálně vadí to někomu. Všichni tam toho Messiho chcem vidět. Dobře, možná, možná no, pár jako to úplně... Pozeraš... No, no jasné. Pár takových tých no, zatvrdnutých, alebo... Jo, a já taky miluju Ronalda, víš, jako jakože pro mě Ronaldo taky můj nejoblíbenější hráč, ale prostě to neznamená, že nemám rád Messiho, tvé. chci ho vidět každou minutu, co ho budu moc vidět navíc, tak budu rád. Mm -hmm. Víš, jakože a nechci tady, že tak Messi tam je a musí tam být i Ronaldo. Tak jakože jasný, že by to bylo lepší, jasně že bych byl radši, kdyby tam byly oba, ale radši, ať je tam aspoň Messi, než aby tam nebyl ani jeden z nich. Mhm, mm mm -hmm. No jasné, no jasné. Inak celé to bylo tak nejako oznámené takým, by som povedal taký trošku teatrálnějším spôsobom, že vlastně Gianni Infantino byl na tom poslednom zápase tej základné časti a vlastně nejako to oznámilo, že teda se tam kvalifikovali na základe toho, že vyhrali tu základnou časť a že vlastně budú otvárat celý šampionát na štadióne ne Interu Miami, lebo ten je taký maličký štadión, velmi skromný, ale budú to otvárat v Miami aréne 65 tisíc, takže vlastně Messi otvorí celé majestra světa klubou a to je podle mě aj právě ten marketingový ťah, no, jasně. že je to v USA, Potřebujeme tam mít nějaký ťahák, Messi jo. je ťahák a dovidění. Takže Kámo, víš, co by bylo geniální, kdyby to otevřel Inter Miami versus Al Nasser, to, by to by bylo extrémní, kdyby to, tenhle no. zápas otevřel jakože, mm, kdyby to prostě otevřeli do celý ten šampionát. To by byla bomba. Jako je fakt škoda, že se tam nedostali, no. Tiba. Je to fakt škoda, mm. jako, že to by bylo popíči, kdyby... A ono by fakt stačilo. Jako tenhle zápas by byl pro spoustu lidí předčasný finále. No jasné. Fakt no, to je no. Vlastně je tam už iba jedno město volné a to město je vlastně rezervované pro vítěza komnebolu, alebo za Copa Libertadores z organizace komnebol. Takže mm. může tam být ještě nějaký teda tým, který vyhrá tu Copa Libertadores, ale no tak no. Ale teoreticky by tam mohl být zápas například že Boca Juniors proti proti Interu Miami alebo něco takéto, mm. že argentinský tým proti proti Mesimu, to by tiež mohlo přilákat strašně veľa fanoušikov. Inak jsem mm. si asi měsíc dozadu pozeral různé také ty statistiky, že ako vlastně ten soccer v USA je populární. Mm -hmm. A rovnako ako v Saudské Arábi to populárne nie je. Teraz nemám tu nachystané čísla, že kde chodí viacej ľudí. Ale na Messi ho bylo vypredané fakt vždycky. V Saudské mm. Arábii, Arábii to tak na Ronalda je, Že mm. jednoducho Messi alebo celý ten Inter Miami mi prostě lákaně jako. Jo, Fůj já bych. No. Jakože uh, chápu a tady bych zase se zastal Ronalda, že si myslím, že kdyby ty hráči se otočili, tak je ta situace úplně stejná. Mm -hmm. Že to není tím, že by mi si táhl víc než Ronaldo, ale je to tím, že v USA ty lidi víc natáhneš než v Saudské Arabii. No jasně, jako to, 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 to nebylo nic proti Ronaldovi. Hej, ne, ne, to já jenom jsem tělo. spíš tělo jako doplnit, víš, že to určitě není tím, že že prostě by Ronaldo jako netáhl, právě naopak si myslím, že kdyby Ronaldo byl v Americe, tak tu je ještě větší. No minimálně po té marketingové stránky asi. Ano. No, no jasno, tak o tom se bavíme, my se bavíme o tom, kdo přitáhne lidi na stadion, že jo. No jasné, no jasné. Otázka, ale to už tak jdeme trošku mimo toho připraveného kontextu, že zase uh, Messi, Južná Amerika, víme, že jednoducho je tam velká ta skupina přidťahovalců z Južnej Ameriky, z Mexika. No, ty asi skôr inklinuju právě k Messimu jako k Ronaldovi, Myslím si, ja osobně. To určitě, ne to určitě, tak to je jednoznačně, ale tak to je právě o tom, kde jakoby hrajou, že pokud se bavíme, že v Miami, tak tam určitě bude populárnější Messi, protože v Miami se mluví španělsky, že jo, primárně. To je jako hlavní jazyk yes, Miami, je španělština. A no asi neoficiálně, ale jakože, co se týče nějaký nějak procentuálně, tak já si Skoro všade, my... skoro všade španělsky, Já mám zkušenost s Miami vlastně jo. toto leto a Samozřejmě nápisy jsou po anglicky, však jsi mm. v USA, máš tam možno nějaké ty double nápisy v španělčině, mm. ale na ulici a tak, keď stretneš týpka random, tak mm. většinou na teba on vybehne španělsky a potom, keď zistíš že vlastně ty španělsky nerozpráváš, tak prepíš angličtinu, ale jo, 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 prvotné jo. oslovení je většinou po španělsky. Aspoň mm. moja skúsenosť s Miami. Mm. Mm. No, takže takže tak, no. Mm. No a můžeme vlastně využít Messiho ako nějaký taký mostík v Barcelonie. Barcelona včera porazila Sevillu 5-1, dvakrát se tráfil opět Levandovský. jeden gól tam dal aj Pedri, pro kterého to byl už vlastně, ak se nemýlim, tretí gól v uh -huh. tejto sezóně. Následně tam dával dva góly aj Pablo Tore. Celkovo pro Levandovského teda 12 zápasů, 14 gólov v této sezóně na klubovej úrovni, s tým, že vlastně mal tam aj asist opět uh, fantastický Rafinha, který je spolu so Salahom a Palmerom jediným hráčom v rámci Top 5 League, který má 5 a více gólů a 5 a více asistencí. Keď to tak obrátíme, nebo můžeme to ještě ostať vlastně při tom Lewandowski, Luky, My tu odme už vytiahli aj minule, pokračuje hmm. v brutálnej forme, včera další dva hmm. góly. Jeden hmm. taký, že teč, jedna penalta. Hmm. Brutální forma, ne? To je velký pomal. nábeh. Ne, extrémně, já jsem z něho nadšený, já mám hroznou radost, já mám mega rád, takže. Já jsem hrozně šťastný, že se mu tam daří a mám z toho prostě brutální radost. Takže já, já levo, Levovi to hrozně přeju a, a podle mě za, tu, za ten minulý rok, kdy dostával dost kritiky, tak uh, si zaslouží teďka přesně absolutní chválu, aby ho všichni milovali a já jsem za ní, já jsem za ní brutálně rád. Prostě. Levovi to nejde nepřát, to je přesně ten typ fotbalisty, který chceš, aby dalších deset lety ty góly dával ještě. No, a je velká šance, že dostane nějaký nový kontrakt. Má to vlastně jako doložku v tom aktuálním kontraktu To, je jako to není ani zápasou? No, to je prostě jistota, no. Mm, to je asi jistota. To, to, to je, je se určitě jistota. Výraz, Výrazně zraní. To by si no, musel ty zlomit zápas. nohu. Kámo. Mm, no, právě, no, právě. To je to jako, to jako 50%. Zlomit zlomit nohu. Nohu. No, to, to, to je prostě, jako pokud si nezlomí nohu, nebo se nevyřadí do konce sezóny, tak tu tak ta smlouva jako je naprosto jistá, že tam není ani o čem. Už jsme trošku špekulovali o tých volbách v minulom podcaste, že čakajú nás v Barcelone volby, že kdo bude tým podpisom Laportu a tak ďalej. Samozrejme, keď vidíme, čo se děje v Manchester City, že jednoducho nie je tam istá budoucnost Guardiolu, nie je tam vlastně nový športový riaditeľ. Začajú sa opäť vynárať také ty bulvárne špekulácie ohľadom Erlinga Haalanda. Prostě títo grafici vytvárajú rôzne koláže Haalanda v drese Barcelony. Mm -hmm. Myslíš, že toto je nějaká téma? Ne. Nebo dosáhl tak mm, to takový vůbec? Hele, já nevěřím tomu, že na to budou mít prachy, víš? To je to hlavní. A zároveň, kámo, máš levu. Podle mě by to ani nebylo, víš, jakože když, když ti leva takhle pálí brutálně. Ale máš možnost podpísať Hálanda? Já to, vím, ale za kolik? Za, za 280 Hálanda. milionů? <laughs> tak jako za kolik <laughs> chceš kámo tam... koupit? Za kilo těho v životě nikdo neprodá. A hlavně za mě by ho neprodali ani za těch 200. to by to by fakt muselo být úplně, že já nevím, co by to muselo být za částku, aby si si ty řeklo, jo, my ho prodáme. Protože proč by to kurva dělali? Já si pamatuju žádný s jeho agentkou, ponovou, která to vlastně zobrala po Rajolovi mm -hmm. a ona rozprávala, že vždycky chce, aby vlastně ten hráč mal nějakou otvorené zadné dvěrka v případě, že chce odísť. Mm -hmm. naznačila ty možno nějakou doložku, výstupnú klauzulu nebo podobně, ale ona tak povedala, že vždycky chce mít pro hráče nějaké zadné dvierka, že by mohl odísť. a o té výstupné klauzule se vlastně aj dost špekulovalo, mm -hmm. že by tam mohla být. Haaland stále nepodpísal nový kontrakt, přiznám se ani netuším, že kedy vlastně mu končí ten aktuální, ak se nemýlim, chce to je třetí tretia sezóna, tretia sezóna Haalanda v Manchester City, Špekulovalo se, ne? O nějakých 120, 150 milionů, že by tam mohl mít výstupnou klauzulu no, po třech, troch rokoch. Ekolo, takže myslíš, že to vůbec není téma pro Barcelonu? No, záleží, jaká je ta částka. Mm -hmm. Víš, že pokud je to něco do 200 milionů, tak jako, se to úplně v klidu může stát. Jo, do 27. 27. Mm -hmm. No, takže... No, jako... Asi záleží na té částce, ale kámo, určitě to nebude 80 milionů, vole. No jasné. Víš, jakože ty vole, kdyby to bylo pod tak by si ty byli fakt blázni, kdyby to přijali. Víš, jakože myslím tu doložku vůbec, že by byla pod mm. Jakože by to bylo pod tak by pro mě bylo šokující úplně. Hmm. O tom asi budeme, o asi budeme podle mě dost uh, často, protože Barsa a Bulvár to jde vždycky na plné obrázky <laughs> a prav, na, na, plné otáčky, sorry. A další věc je ta, že prostě ta nejistá budoucnost okolo Manchesteru City, že stále čekáme na vyjasnění kauzy ohledom tých uh, podvodů a čekáme na vyjasnění uh, údajných podvodů, aby som teda hovoril nějak korektně. Mm -hmm. A dále čekáme na si toho Pepa Guardiola, že těch špekulací v případě, mm. že Guardiola neostane, bude ještě podstatně více a se toho. Ne, může určitě špekulá. samozřejmě jako v momentě, že kdyby kdyby Pepek nezůstal. Podle mě on sám neví, jestli zůstane ještě furt. Mhm. Mm a já. já si myslím, že to fakt sám neví, že prostě chce počkat do konce sezóny a chce vidět to, co jsem říkal už minulý rok, že chce vidět, jak hráči zareagují. A že pokud uvidí, že pro něj furt bojujou a furt pro něj jako chtějí tam umřít na hřišti a dělají to, co on chce a jsou furt hladoví, tak si myslím, že zůstane. Pokud mm -hmm. on ucítí, že už z těch hráčů vytáhl maximum a že už to, že už není taká energie, takový hlad a tak dále, tak si myslím, že odejde. Ale reálně si fakt myslím, že on to teď sám, ani on sám to neví. Mm -hmm. Je to nějakou, ještě teda vrátíme k Barcelonie a k tomu tam je takému science fiction, že Haaland na Barcelona, protože stále je to brutálne science fiction, ale tak si to asi ten futbal aj pýta celkom, že nech je Bape v reále, nech tam je s Viniciusom a nech ten Haaland jde robiť nějakou konkurenci do Barcelony, že tak, tak si to pýta podle mě ten futbal, ale je to asi daleka budoucnost a podle mě to ani nie je téma na ten další prestupák. Každopádně mm -hmm. zpět v Barceloně další vítězstvo, 27 bodů. Janzi Flick začal manažerom této sezóny Luky, alebo takým že pozitivním překvapením? Tak zatím jednoznačně. Jakože zatím určitě. Otázka samozřejmě, jo, prostě trofeje nevy, si nevyhrávají tady v oktobru nebo novembru, ale zatím je barsa vynikající. Jakože. Jako řekl bych i hodně pozitivní překvapení, protože podle mě nikdo nečekal, že budou ve spoustě zápasů až takhle dominantní. Mm -hmm. Právě ta atraktivita fotbalu je něco, vlastně, za co se aktuálně Barcelona chválí, že fakt se na to brutálně dá pozerať. My jsme včera mm -hmm. dá tu sevi u nás na Discordě a fakt to bylo, byly tam také ty vertikálné prihrávky, bylo tam spoustu mm -hmm. vytvorených šancí, krudně to mohlo být ještě viacej, jako len, len 5-1, Mm. Takže fakt velký šadl pre aktuálnu Barcelonu, že zatiaľ im to ide, ale nezabúdajme, že išlo im to aj v minulej sezóne práve do tohto období a potom přišlo El Clásico mm -hmm. a ta Barca už potom nikdy nebola taká ako na začiatku sezóny. Každopádne ještě pred El Clásikom, kterému ktorému sa budeme tiež venovať, tu máme aj zápas Bayernu Mníchov. Luky, tak čo, porazí Barcelona Bayern Mníchov v Lige Majestrov, pretože futbalový troll svet na to čaká, že Výsledkem výsledkom to skončí. Vím, že Bayern si tam Barcelonu namazával v posledních rokoch mm -hmm. fakt jako, že... mm -hmm. to byly hrozostrašné výsledky. Tak jako to podle těba skončí? Možná z toho vznikne aj nějaká stávka. Ty jo klidně bych šel do sásky, že já věřím víc Barse. Takže jestli že ty Barca jdeš Bayern... Porazí? Já věřím, že Barsa vyhraje a uh, když bude remíza, remíza a ty budeš mít Bayern, tak jsem s tím jako ready klidně do sázky. každý bude mít jako jeden tým a remíza bude remíza. Mm -hmm. Jakože Bayern no. za mě je taky jako velmi dobrý, ale... Ale jako já jim věřím, je to podle mě jako pade na pade, no, ale protože samozřejmě zase tam mají Kejna, který je Magor. <laughs> to je. <laughs> to ale oni který je Magor. Jo, to jo, no. Ale zase Kane je podle mě jako moment, jako asi asi bych si měl vybrat, tak si beru spíš jako kejna. Ten jako tam sází, té blázen. No, ale, ale asi jo, asi já bych si sadil na Barsu. OK. Tak Nevím, si, kdo tak kde dám, hraje doma, kde, kdo je, hraje doma, nebo tak. Doma, ale... hra, doma, hra, doma hra Barcelona. Doma hra Barcelona. Okay. Já jsem jinak okay. zvedavý, keď jsme takovou, že mini preview při tomto zápase, mm -hmm. že jako se s tím vlastně vysporiada obrana, jedna i druhá, protože Obrana Barcelony aktuálně je v zložení Kubarsi Inigo Martinez. To nezne nějako... Oni podávají dobré výkony, samozřejmě, mm. ale je to nějako tak, že táto obrana prostě ubrání Harryho so Kejna na šialeným Olizem, který hrá fakt fantasticky. Mm. Na druhé straně obrana Bayernu sice na papíře zně asi, že lákavější, že upamekáno Kim, ale <laughs> mám ještě no. možno větší pochybnosti, či mm. dvojice Kim upamekáno ubraní Rafiňu Jamala a Lewandowského. No, jesný, no. No, jako, takže hmm. tam mám také trošku, že. Hm. A další věc je hmm. kompány v Ligi Majstrov proti Barceloně. To je těž taká velká taky velký otázník. Tak že kompány v Lize jo? <laughs> ne, no, proti, proti, Barceloně, ty vole, trénoval Barnley a teraz jde mm. na, na, na Ale jako fungu, funguje to dobře, kámo, v tom Bayernu, víš, jakože... A jako ale jo, ta pro... je příšerná. Ne, to jo, ale víš, že trénová Barnley, OK, ale reálně to není týpek, který se poser z velký výzvy, protože hrál 10 let City, že jo? Mm -hmm. Víš, ten, ten, ten týpek je zvyklý na velký zápasy. Sice jako hráč, ale nemyslím si, že že by to udělalo nějaký jako velký rozdíl. Že víš, že, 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 je neskušený nebo něco takového. To si nemyslím, nebo že by si zalekl velký zápas, to si nemyslím. Jakože, no, nemyslím si to. Píšem v stávku, právě, že hovorí, že vyhra Barcelona. Mhm. Vilko hovorí, že vyhra Bayern. Remíza. Je remíza. Jo, remíza nikdo nevyhrál. No. Ale já jsem, přiznám se, byl jsem otvorený i za do té uh, Barcelony, ale jsem zvědavý, že jakým štýlom to vlastně pojmu ty manažery, mm -hmm. protože fakt ta obrana má děsí na jedné a na druhé straně. Mm -hmm, mm -hmm. Jo, na jako... Výše... Chápu, chápu, já bych asi taky byl otevřený jít i na druhou stranu, no. Asi bych mm -hmm. se tomu, jako, jakože, já nevím, já spíš ty Barce jako budu fandit, protože, víš, těším se na Jamala, na Levu a na Rafínu. A prostě, takže já jim asi budu i víc jakoby přát, no. Mm -hmm. Takže, se budem Te, teďka mi jsou jako sympatický, prostě, no. No jasný, tak mm. personel, je aktuálně které zaktuálně jsou sympatická. Jo, mě jsou teďka, i tím, hlavně tím herním stylem, mě jsou prostě fakt sympatický, jakože jim to přeju. Takže, takže i proto víš, že, a víš jak to já, když si sadím, tak tomu týmu pak fakt fandím, <laughs> Takže mm -hmm. já jsem nechtěl mm -hmm. prostě fandit proti Barsem momentálně. No a další věc je teda ta, že okrem teda zápasu s Bayernem, který se odohrá z týždňa, nás čaká i El Clásico. Zápas všetkých zápasů. Komu budeš fandit v El Clásico? Bude to Barcelona, alebo vsadíš na, na Real s Bapem, Viníciusom, Bellinghamem a podobně? Mm, Já jako, ja teďka, jak jsem říkal, mě, mě prostě víc přeju ty Barce, protože kvůli tomu stylu fotbalu. Mně se prostě líbí, jakým stylem hrajou. Prostě hezky se na to kouká, takže já, jako já přát to budu určitě Barce. Kdo vyhraje, už je druhá věc, ale, ale přát to budu Barce. No. OK, jak to je pro teba favoritom Klásiku, Len doplním aktuálnu tabuľku. 27 bodů pro Barcelonu, 24 pre Real Madrid, skóre Barcelony 33:10, 10 skóre Realu Madrid 21:7. Tak fandíš Barceloně, ale koho vidíš jako favorita? Já si prostě myslím, že tady ty skóre a, a věci nejsou v El Clásico vůbec důležitý. A prostě právě naopak Realu může tenhle zápas mega vyhovovat. Víš, mm -hmm. tam rozbijou tu obranu proti útokama. Jako asi říct, že je Real favorit v téhle fázi, kdy se Barce takhle daří, je divný. Ale vlastně bych se tomu ani nedivil, kdyby Real, jako z těch, pro... kdyby Barca byla víc na míči a Real prostě to ničil z protiútoku, no. Takže myslíš, že papírovým favoritom bude Real Madrid, alebo je Real Madrid? Myslím si, že to asi nemá favorita a, a je to hlavně kvůli tomu, že že Barsa má mega formu, že má super formu a Realu podle mě budou vyhovovat tyhle velký zápasy, protože kámo si představ, že se na tebe roz, rozběhne do otevřený obrany Viny s Mbappem, tak to můžeš jít rovnou domů. Mm -hmm. to, je jako, to, je, to je úplně smrtící, takže na jedné straně je... no, kdo hraje doma? Doma... Mám to tu otvorené. Uh, Mál jsem to otvorené, sorry, už jsem aj zabudol. Mm -hmm. Doma hra Real. Mm -hmm. Tak ja bych si, kdybych si tady měl sedět, tak tu spíš do Realu. Já se přiznám, že to... v tomto klasiku mm -hmm. asi fandím viacej v Barcelone, ale já ja si právě myslím, že Real Madrid jednak nikdy nemůžeš odpísat. Je to mm -hmm. velký zápas, je to el Clásico, a ty zkusenosti hmm. spojené s tou individuálnou kvalitou mi nějak rozprávají, že favoritom je Real, že těžké by se vám asi vsadit, tak idem do Realu. No ale v práci. Jo, to je úplně to, úplně to stejné A tam jde hlavně o to, že Real má problémy do zavřené obrany. Ale kdy nemá problémy, hmm. tak jsou protiútoky. Nebo do to no, otevřený obrany taky. Takže to je právě to, že Reálu se sice tolik nedaří, ale Reálu se nedaří do zavřený obrany, kdy to někdo zavře a oni se tam nedokážou dostat. Ale, ale jinak, jinak si myslím, že právě v té lize mistrů Reál bude silnější než minulý roky, nebo obecně ve velkých zápasech. Mm -hmm. Jinak opět se z víkend rozoberal výkon právě Realu Madrid, který porazil celtu tu teda 2-1. Nepotřebovali k tomu tentokrát ani jednu penaltu, to je také wow. Opět to ale bolo také, že nemasné, neslané, bol tam nějaký neuznaný gól, nejaká pološanca vinyho. Bellingham tam mal príležitosť, ale stále mi to príde zo strany Realu Madrid ako fakt extrémne slabé. A aj sa hmm. za to prostě kritizuje samotný Real, a že vlastně a Realu Madrid mi asi dajú zapravdu, že to čo predvádza aktuálny Real Madrid je fakt veľmi slabé, ale opäť tu platí to, čo asi rozprávíme vždycky pri tom Realu Madrid, že počkajme si na ty velké zápasy, počkajme si na tu ligu majstrov a vidíme, jo, jo. že z deseti zápasů jsme Real Madrid, alebo z 10 zápasů můžeme kritizovat Real Madrid možno osmkrát z toho, co hmm. předvedli v této sezóně, ale i napřed tomu prostě jsou tři body za Barcelon, kterou tu chválíme. Že oni hmm. prostě tu kvalitou to aj tak vyhrávají, hoci hmm. na Irisku to vůbec nevyzerá dobré. Jo, a to Takže... je prostě reálno. no. Já to si myslím, prostě real. že Real se teďka kritizuje hlavně kvůli dvou věcem. Kvůli první je ta, že Barca hraje fantasticky, to znamená, že to dává to zrcadlo a všichni očekávají, že Real by měl hrát stejně hezky. A druhý point je Mbappé. Přišel jeden z nejlepších hráčů jako na světě, potenciálně možná i současně nejlepší, a tak očekává, že ta hra bude mnohonásobně lepší než minulý rok, ale ona je vlastně stejná. Nebo možná i horší. Ale Mbappé mu se číselně darí, jakože keď se pozrieme ty čísla Mbappého, no jasne. Ok, tak asi Levandovského neprekonal a neprekonává, ale ty čísla nejsou až také zlé, ale aj uh -huh. vlastně pod našimi, alebo v naši, pod vlastne v aj pod našimi reelskami, keď si vlastně vyberal Bellingham Mbappé Vinicius, tak teraz nebudem rozprávať, že TikTok komunita je pre mňa výpovedná, ale sa ho dost hovorilo, že oni by, oni by vlastne si nevzali Mbappého, lebo že hrá zle. Že je zlý v Reále Madrid. A ono to není pro mě až tak pravda, že by Mbappé byl až taky zlý, ale vidíme, že taká ta všeobecná, takže normálna fotbalová komunita, alebo taky ten narrativ v té společnosti je taky, že vlastně Mbappé hra v tom Reále Madrid zle. A to není úplně pravda, ale narrativ taky je, že prosím, Mbappé je v Reále Madrid jako keby největší flop při Není, ale, ne, ale to je ta nálada víš, proč okolo to Jalu, je, Madrid. No? To, to, je prostě, to jsou ty standardy, protože Mbappé přišel výš a všichni čekali, že to bude druhý Ronaldo a dá 50 gólů v té sezóně. A on pokud jich dá 30, tak to bude braný jako flop. Tak to bude smutné, ale... No, to bude, no, ale jakože... To má 12 zápasů, 8 gólů, jedna asistencia. A nevrátím, hmm. že jeho výkony jsou teda bravurné, že by to totálně Out... nějako ničil, hmm. alebo něčo, ale to jsou... Výborné čísla pre hráča, který mm. přišel do novej ligy, do nového týmu, vlastně. má okolo seba fantastických spoluhráčov, ale vo všeobecnosti všetci hovoria, že Bape hra zle. Dokonce jeden novinár, mm. nevím teraz, z kterého španělského denníka, napísal takovou vec a do sa toho chytili vlastně aj ty ostatné média, bulvár a podobně, že vlastně Real Madrid ľutuje príchod Bapeho. Takže... Okay. No Ježiši, neberím tomu co ani tomu keby litoval. čo bylo. No čo ne, na to Ne, Ježiš, proč by na tom jako litovali? No, no právě. Co by na tom Ježiši, mali jako lutovat, že... ty vole? To nevím. jedného z nejlepších hráčů na světě. Ja? Ty vole, přišel zadarmo, tí... jeden z nejlepších hráčů zadarmo, sakra, jsme dojebali jak svině. Fakr, tajně jsme to udělali, jsme že... <laughs> spíčeli úplně. <laughs> ale, myslím si, ale myslím si, že budeme muset, aj my během podcastu, že jak jsme bránili možno v minulé sezóně Levu, alebo jsme bránili například Onanu, Oh, hlavně hmm. teda ku koncu sezóny a aktuálně na začátku, tak myslím hmm. si, že aj to sklzní do tej roviny, že aj toho Mbappého budeme muset někdy viacej pochválit, protože ten narrativ bude taký, že prostě Mbappé je flop, alebo Mbappé nehrá dobre. To je můj názor, takže taká predikce. No, tak já by, já klidně udělám druhou veřejnou sásku s kýmkoliv. Že nikdo nedá v Lalize víc gólů, uh, že jediný, kdo dá v Lalize víc gólů, tak bude leva ale za ním bude Mbappé. Nebo ať si vyberou jakýkoliv jiného prostě hráče, u kterého si myslíš, že dá někdo víc gólů v Lalize. A já s ním klidně jdu do další veřejné sázky. Ale Lewandowski je taký LTT, ne? Tam by si asi dostal nešel. Ne, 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 to bych určitě nešel. tak nejsem Agor, vole. Já jdu jenom do sásky, který si myslím, že můžu vyhrát, tak proč bych si jinak sázal, vole, to nedává přesně smysl. Ne? A, Vinicius, a Vinicius Mbappé, keby si se mal vsadit, že kdo bude produktivnější? No, produktivnější, tak to produktivnější už je, jakoby... takhle, do gólu bych šel easy, Mbappé. Aha. Co se týče produktivity, tak tam už to, je, to bude mega vyrovnaný, podle mě. To si myslím, že bude mega vyrovnaný. Ale do gólu bych šel easy, že Mbappé. To bych se vůbec nebál, no. A aktuálně mám Mbappé 8 plus 1, Vinicius má 5 plus 7. Mm -hmm. No, ale tak gol je 8-5, mm -hmm. jo. No, jasné, no jasné, tak... říkám, do jasné, jako do asistenci tam, bych asi nešel, to prostě to, to, to bych, ne... Kámo, to, to, no, no nešel, nešel, bych prostě, víš, jakože do toho, to je jakoby, tam, ten, ten Olmo byla výjimka kvůli tomu, že hrozně moc lidí by mluvilo o tom, že ho kritizuju a že jako nevím, o čem mluvím a že je fantastické. A já říkám, tak jo, tak prostě tak pojďme do sásky. Easy. Mm -hmm. Víš, jakože, tak, tak pokud se to jakože spoustě lidem nelíbilo, tak já říkám, no tak to je úplně jednoduchý. Pokud si myslíte, že melu sračky, já to úplně respektuju, a můžete tady jednoduše vyhrát 10 000 korun. Easy. Jsou přece peníze zadarmo, ne, pro vás? Ne? Mm -hmm. Tak jako, pokud se, seš o tom tak přesvědčený, kámo, ty nechceš 10 000 zadarmo, když seš tak moc přesvědčený o tom, že je to sračka, víš, jakože, to nedává smysl. Takže já jsem tu a samozřejmě využiju to kolik? Dva lidi. Dva lidi jsou. Věřeně? Mm -mm, dva lidi, se kterými jsem se jakoby vsadil, který to dotáhli, mm -hmm. potom bylo, bylo spoustu, bylo třeba 5-6 lidí, kterým jsem jakoby vlastně poslal ty podmínky, aby to bylo všechno jakoby napsané. s tím jsem řekl, že řeknu jejich jméno a tak, ale ta sáska potom se jako nedotáhla, že to bylo, no, já jsem to vlastně nakonec rozmyslel a já jenom, no já bych si taky rozmyslel, že bych Olmovi nevěřil, <laughs> že chápu. Mm -hmm. Víš, takže mm -hmm. jako ona jedna věc je, mluvím, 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 a druhá věc je to potom jako backupnout. Tak jako buď si věříš, a nebo jakoby prostě si nevěříš. Jo. Takže buď věříš tomu, co mm -hmm. říkáš, a nebo ne. Takže a, a, myslím si, že všichni z těch lidí, kteří o tom psali, tak to viděli, protože jsme to dávali do podcastu, dávali jsme, dával to i do Riuska, ne? Tu sásku. Nebo ne? Jo, bylo to, nebyla tam ta výzva, ale bylo tam s tím generálem Pavlom. Jo, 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 jo. <laughs> to tam no, takže, takže víš, takže, takže ta, ta, tohle tam bylo. Ale bylo několik lidí, kteří mi napsali, ale vlastně asi možná nevím, nečekali, že bych jim odepsal a nedotáhlo se mm -hmm. to. Že víš, že mi napsali, mm -hmm. hele, chci se vsadit, já, já měl prostě jednu skopidovanou zprávu, kterou jsem posílal všem. Říkám, tady máš podmínky, ano, ne, pro mě je to, já s tím nebudu diskutovat o tom, že něco se bude měnit. Prostě ty podmínky jsou jasné. Ty jsem řekl v podcastu, že Olmo, uh, nebo že Gundo nebože Olmo nepřekoná Gunda. To znamená, že Olmo by musel mít, myslím, že to byla liga plus liga mistrů 19 kanadských bodů. Liga plus liga mistrů, což znamená, že by překonal Gunda, který měl v těchto dvou soutěžích 18 kanadských bodů. A no, a to jsou podmínky, když dá 19, vyhrává ten člověk, co se se mnou sadil. když to bude 18 a míň, vyhrávám já. No. A takže, takže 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 tak, no, takže jakoby No, ale, ale co právě bylo, víš, jsem říkal, tak jako, že pokud je to tak moc, jakože jsi přesvědčený o tom, že co říkám je píčovina, tak říkám, easy money, vole. No, no. Takže, takže tak. Ale já jsem klidně ale otevřený nevím, že... do budoucna, pak takhle. Ale nevím, Myslím si že i že s mapem, batem. že klidně, kam už šel klidně do toho. Já věřím tomu, že v nebude mít nikdo víc golů, maximálně leva, tak ten jo, ale když dáme na stranu levu, který jako je jezdec, tak nevěřím tomu, že kdokoliv jiný bude mít v Lalize víc golů jak Mbappé. A klidně bych šel do té mm. stejné sásky letos. A tím pádem nemůže může být považovaný jako flop. Každopádne, no, absolutně. No, každopádně je vtipné, že Galactico 3-0, když mám tak nazvat, na čele mm. s Bapem Vinným Bellinghamem, má o 12 gólů méně v lize jako Barcelona so 17 ročtím mm. Jamalom, Rafínom a veteránom Levandovským, že to jsme asi neočekávali. A Rafín, který byl že... odepsaný, vole. No, Rafinha odepsaný, se ročný Jamal a o 12 gólů více zatěl jako ten bájný Real Madrid. Hmm. A my jsme mali větší očekávání od toho Realu Madrid. Určitě, určitě, určitě. Ale, jak vždycky říkám, počkejme si na konec sezóny, aby to nebylo, že Real skončí s Treblem a Barsa s ničím. To se přesně může stát, že jedna věc u takže... výkonný na ihrisku a druhá věc jsou trofeje v kabinetě Realu Madrid. To ten by mohl povídat. Vlastně <laughs> přesně tak. Každopádně, keď se dostaneme ještě k zápasu Realu Madrid, tak Luka Modric sa stal najstarším hráčom Realu Madrid, který nastúpil do oficiálneho zápasu, prišiel, hneď tam vyslal Kolmicu na vinyho, Real vyhral vlastně aj zásluhou Luku Modriča 2-1, Prostě Luka je totální král a doufám, mm -hmm. že to bude ťahať aj ďalší rok, tak aby naučil Beliho, ako sa prihráva Kolmo za obranu. <laughs> Luka vlastně povedal, že je hrdý na to, že je vlastne súčasťou histórie Realu Madrid, že se stal najstarším mm. hráčem, který ktorý do oficiálneho zápasu a že je vděčný za to, že koľko teda titulov povyhrával v drese Realu Madrid. Máme tu taký ešte ďalší talking point, který se nejako alebo ukázal v súvislosti s Realu Madrid a to je vlastně Arda Guler, který si vlastne prežil veľmi dobrú reprezentačnou prestávku, ale opäť sa začína o tej jeho minutáži, o tej jeho budúcnosti v Reále Madrid, s tým, že teda niektorí teda zástancovia minutáže Ardu Gulera povedali, že ono to súvisí aj s tým vyťažením v národnom týme, ako keby, že dostal keby voľnejší alebo voľno a že bude hrať nevím, v Lige Majstrov možno. Každopádně minutáž Ardu Gulera v Reále Madrid je aktuálne v La Liga zastavená na 251 minut, dokonce teda v jiných soutěžech ani ještě neodohral zápas. Luky, to co jsme asi očekávali z Ardom, ne? Mhm, uh mhm, -huh, uh -huh. Jakože za mě to není jako nějaký... Tak ta konkurence je tam obrovská, víš co, máš tam tu trojici, plus je tam Endrik, je tam Brahim. Myslíš, že Arda tá, půjde s nějakého hostování, jako například, když jsi šiel, nevím, Hakimi, reinier, že Borussia Dortmund? něco podobné? v januári? Mm, ty vole, nevím, no, jakože na jednu stranu by to asi bylo rozumný, protože potřebuje hrát, na druhou stranu si pořád myslím, že profilově je to hráč, který reálu momentálně chybí. To je pravda. Takže jako nevím, jestli by nebylo rozumnější spíš si v uvozovkách počkat do konce sezóny, a pokud by fakt nedostal šanci do konce sezóny, tak příští rok jít hostovat. Ale já si furt myslím, že on může dostat šanci ukázat se v dobrém světle a v nějakých zápasech může být prostě efektivnější varianta než Rodrigo. Mm -hmm. Takže je to takový otazník. No na jednu stranu vlastně chceš, aby hrál a když hrát nebude, tak se na konci sezóny bude hodnotit, že ten půl rok tam byl zbytečně. Na druhou stranu on může dostat šanci chytit a najednou se protlačit do základu, že jo? Uhum. uvidíme, tak či je, nastupí teda no. v Lige Majsterů z trhě týždňa každopádně v El Klasiku ho asi cez víkend neočekáváme jen ja tak dodám, že El Klasiko opět bude teda streamované na našem Discorde, můžete se připojit, ale bude to tam celkom vražda, povedal by som v... asi prevahu ho budou mít fanoušky Barcelona. Barcelony ty jsou taky hlučnější, alebo minimálně jeden fanúšik Barcelony každopádně máme tu něco také, že rozvíry to opět vášně všetkých fanúšikov Barcelony a Realu Madrid Mm -hmm. uh, opět to bude na teba, uh, súboj před El Klasikom, uh, kombinácie zostav, no. hlavně z tejto sezóny takže no. snažil jsem se dať také zostavy, ktoré možno i nastúpia. s tým, že teda jedna pozícia bola taká, že musel som tam hodit Olma, pretože nastupoval tam Ferran trošku nastupoval tam Eric Garcia v strede zálohy Ferran samozřejmě na krydle, ale trošku to bylo také náročnější na ten jeden post ale dal som tam teda Olma Každopádně, pojďme na súboje Barcelona versus Real Madrid, El Clásico. kurto alebo Peňa? Kurtoa mm, <laughs> to jasný. Takže Kurtoa. <laughs> no, já říkal jsem, že Courtois, to je jasný. <laughs> Vázquez alebo Kunde Kunde je taky, taky easy. Militao alebo Kubarsi? Militao. Ale, ale alebo co, Ale Kubarsi, Kubarsi za mě hraje jako dobře. Jo, aby aby mm -hmm. to nebylo tak, že tak Kubar si za mě jakože hraje fakt dobře a fakt jako talentovaný hráč. Ale, yes, ale, yes. ale Militá bych vybral. no. Mm -hmm. Rudiger alebo Inigo Martinez? Rudiger. Mendy alebo Balde? Balde. Čuameni že... alebo Casado? Kasa talent, č, Právě méně. jako, že ten Kasa dohraje jako fakt dobře, no, ale, ale dám, dám tam Čuameneho. Valverde alebo Pedri? Asi letos Pedriho bych tam spíš dal. Asi spíš Pedriho, ale není to tak, že by určitě Valverde hrál špatně, ale, ale asi bych spíš si vybral Pedriho, no. Mm, souhlasím, za mě těž Pedri. Tu je právě ta kombinace, s kterou nejsem velmi statožněný, Bellingham mm. alebo Olmo. Kamo. Valverde. <laughs> <laughs> ok, Rodrigo alebo Jamal? Uh, Rodrigo... Oh, počkej, Rodrigo alebo nebo Jamal. Jamal, jo? Jo, tak Jamal, tak to je jasný. A teraz, to bude celkom také zaujímavé... Ne, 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 počkej, Papi, já to chci změnit, já to chci, já, to chci, já to chci změnit celý. <laughs> já to chci změnit, já chci, <laughs> na, já chci, na, já chci na desítku Rafinu. <laughs> Protože on hrál několikrát na desíce. Já chci na desítku Ale hrál i na levom krídle, kde má Ne, ne, já, já chci na desítku Rafinu Já <laughs> <laughs> chci na desítku to měním. chci na desítku Rafinu můžeš Rafinu na desítku, já udávám pravidla. Mbappé alebo Levandovský? Uh, leva letos. A Vinicius alebo Rafinha, to je ten cíl. to bych, jo, prdele, vole. Prečo? Tak kámo prostě Rafinha... No kámo, Brazilci jo, ale jakože Rafinha prostě, nejlepší výkony měl stejná na té desíce. Rafinha. Na, mě. Jo, že tam potřebuji dát. Mal tam strašně veľa zápasů na levom do dokonce si myslím, že více je dokonce na levém krídle, jako, jako na té desiatke. A je to také kontroverzné, Vinicius versus Rafinha, že prostě dvaja Brazilčania, výborné sezóny obaja, ale vyberu... Nevím, kámo. Oni... <laughs> jako obecně je to jasný, že viny, jo. Tam není o čem. Ale letos je Rafinha fakt neskutečný. Ale viny má samozřejmě jaký výbornou sezónu, jakože... No? Nevím, dávám, dávám Rafinu na desítku. <laughs> Rafinha a Jamal Viny a před ním má Leva. To je, mu, to, je mu, to, je my choice. <laughs> To neuznáme, jsi to úplně pokazil. Píče. <laughs> to úplně pokazil. Ale ne, souhlasím, že samozřejmě asi nejjednodušší by bylo dát Rafinu na desiatku, na levo Viniciusa, na pravo Jamala a na hrod levu, ale... Chcel tak som kámo, ty, mi tam dáš, súboj... ty mi tam dáš výber Olmo, který odehrá kolik? Tři zápasy? No, a, ale já a jsem ja a právě ten súboj, kámo, že prostě Rafinha Vinicius, lebo je to dost... Hmm zaujímavé, že ako se člověk rozhodně pri tejto jo, kvící, ak aktuálnu sezónu. Ty vole, jak, uh, jak má ještě Rafinha konkrétně konkrétne ty čísla? Víš to? Rafinha má aktuálně 7 plus 6. Takže je o něco ještě lepší už... než z... viny, no. viny. má 6 plus 5, myslím, o no, 5 plus 6. A Vinicius se jsme dneska rozprávali a zabudol jsem, viny má 5 plus 7. Tak 5 plus 7, no. Že Rafinha má lepší čísla jako Vinicius. Te To je píči. ale zase Vinny podle mě tahá jako ten Real nejvíc on. Rafinha ťahá. To jo, ale jako je, je tam hlavní tahu, je tam leva. A koho bys vybral ty? Ty kakas. No. Já jsem se chtěl zbavit z odpovědnosti. No, se já, celou já, ti, před, já, na já já ti, předávám, protože fakt Ono to je také, že Vinicius je prostě taká, že obohratá platňa, kontroverzná postava že všetci prostě no nemá nemá do Viniciusa ale je to top Rafinha hráč. má aktuál. Je to top hráč, ale Rafinha má jakože aktuálně, že toto je ten nejlepší Rafinha, jakého jsme kedy viděli v Barceloně, takže logicky by som povedal, že ta popularita je aktuálně na jeho straně, protože sleduješ výkony Rafinju, těší se na to, že prostě Rafinha, on to zase zničí, jako výborně hrává v této sezóně, však jeden z nejlepších hráčů možná že celé aktuálnej sezóny Rafinha. Uh -huh. Takže taky do súboj, že... ale Vinicius si prostě drží ten svoj standard, ťuká si to, má fantastické čísla, takže jako náročná volba, nech se rozhodneš pre kohokolvek. Ale já ja budem asi nepopulární, ale ja to asi hodím Vinimu. Ok, tak já ten, A jak je ten aktuální hype asi na straně Rafiňu, ale hejo, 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 keby hejo. si mám vyberať, asi si stále vyberiem Viniciusa a povím si... Hmm tak Rafinha má iba teraz hype, alebo že teraz hra fantasticky, hmm. jo, ale Vinicius jo. je prostě konzistentní. Asi, asi takhle, kdybych se měl vsadit, tak se velmi jednoduše vsadím na to, že na konci sezóny budem viny produktivnější než Rafinha. Taky, Něváhal. Tak na to si vsadím easy, mm -hmm. ale, ale momentálně asi, když ty jdeš do vinyho, tak já jdu do rafiny. ať to máme opačně. Souhlasím. Mm -hmm. mm -hmm. Já už tam hodím někoho jiného, že si to povedal, tak už to je nadlho. Každopádně ta ofenziva no. byla dost náročná, hlavně teda ten Bape, Vinicius, Rafinha s Levandovským dohromady, to je také, že fakt náročná volba, ako se rozhodnete. Mm -hmm. Takže, no a tak ještě záver, že typ na výsledok El Clásica, Real Madrid vs. Barcelona, že jako dopadne? 2-1 Real. Ty? Hm. Já ja jsem rozprával, že Reál je favorit, fandím Barcelone, ale budem taky asi x-kový a povím, že 2-2. 2-2. Mm -hmm. No to by okay. mohla být, že x-ka. Můžete si stavit i vy, že ako to podle vás dopadne, lebo napíšte, že ako to podle vás dopadne El Clásico, to bude asi další téma toho podcastu dalšího. Budeme se o tom bavit, budeme to streamovat. Čas jsme jako vypršali, jdeme teda na, na hero, kde teda budeme rozobrat aj ten Liverpool, Chelsea a další ďalšie, ďalšie témy na čele s tím, že Manchester United vyhodil okay. no a Hele, tým... nechcem, nechcem dát ještě ten Liverpool, Chelsea tady na YouTube, ať protože to byl docela velký zápas, pojďme to dát asi ještě tady na YouTube a pak půjdeme na hero. Můžeme. Mm -hmm. Protože Dobre. víš, že to byl velký zápas, ať to necháváme na hero. Ok, tak uh, Liverpool, Chelsea se vlastně odohralo v včera, v nedělu s že teda dopadlo 2-1 pro Liverpool, góly dával teda Salah z penalty, po, po změně strán dával Nico Jackson po krásnej prihrávke a tím tom těsnom neoffside nakoniec a následně potom Curtis Jones po skvělém centri tentokrát opět uradoval Mo Salah, s tím, že teda boli tam i nějaké menšie příležitosti na oboch stranách, hlavně teda v prvom polčase. bol tam neusnaný gól Hakpa boli tam nějaké sporné situácie... Bola tam vlastně vzatá penalta po nakonec z nefaule Sancheza na opět kartice Jonesa. jen ja tak se povím, takou iba v souku, že za mě Curtis Jones prostě man of the match zápasu, ale zároveň uh -huh. nejvíc frustrující hráč celého zápasu. To nevím, či to někdo někdy dostal takou cenu, že být man of the match, ale i nejvíc frustruující hráč celého zápasu, aspoň já ho tak vnímám. Proč frustrující? Nevím, jak, jaký jak jsem viděl tu ten samostatný únik, který tam dostal tu prihrávku a potom vlastně ten nefal Sancheza. Mm -hmm. prebratil Prebratie lopty, střelba, všechno mu trvalo, mm -hmm. nezakončil, mm -hmm. nezískal penaltu. Potom aj mm -hmm. ten gól taká prihrávka od Salaha a on si to zpracuje mm -hmm. prostě úplně katastrofálně, jako ale zakončil to ale fantasticky potom, jako to fantasticky. To bylo jako, že jakože pohotový, jako svině, jako souhlasím, zpracování bylo hrozný, ale jako to zakončení bylo brutálně pohotový a to bylo fakt z úhlu, to vůbec nebylo lehký zakončení, jako. No ale on, sa... on se sám dostal do toho no, No to souhlasím, <laughs> ne, to souhlasím, to, souhlasím to, je, to je určitě, no. A celkovo vlastně karty s tým, jako Ako hráva, že, a my jsme to vlastně rozobrali u nás na Discordě, že prostě jako, velikrát mě Curtis připomíná, jako, nechcem ho nějak, že dehonestovat, taky ten hráč, taky ten typický anglický záložník na no, istotku, úplně prihrávka dozadu, do strany. Mm, chápeš, tak Ale běhá, odmaká to, je nepříjemný na kopetě. No, jako, hej, ale že prostě takým štýlom, no, že fakt, jako, že pozera na kartisa Jonesa, jako, verám, že když jsem viděl tu příležitost, kterou tam má, potom i ten gol je fakt také frustrujúce na jedné straně, ale samozřejmě main of the match, vlastně získal i tu prvú penaltu, mm -hmm. takže akože odohral velmi dobrý zápas, ale jako vravím, mm -hmm. že vidno ta technická nedokonalost je tam fakt velmi velká. Každopádně, mm -hmm. Luky, témou, alebo prvá otázka, by o takým, že všeobecný najprv, že mm -hmm. čo hovoríš na zápas? Uh, chtěl bych pochválit Rozočího. To je to, co jsem vlastně chtěl. Ale... Protože za mě vlastně vš... drtivou většinu dobrý. Ty, ty sporné situace za mě vyřešil, že mega dobře. A i tu červenou Je... kartu? To jsem teda zvedavý. U té červený jakoby... Lebo otázka hned Ta... z každý pově rovno. Saliba hmm. byl vyloučený, to syn vyloučený nebyl. Prečo? Chápu, no. Jakože, no... Ok, tak to je, to je jedna jako sporná, sporná, a já si teď úplně přesně nepamatuju, jak, jaká tam byla ta situace, víš, že, že já si jako pamatuju ty penalty a ty, za ty jsem mohl chtěl pochválit, protože tam to podle mě vyřešil, že úplně přesně všechny situace tak, jak měly být. No už nám to poslal vlastně i v pěkné vlastní snímke jo, já se jasný, uh, na to se... Lucky na Discordě, já se tak podívám, to protože... bylo v čase, v, v čase faulu. Máme k tomu i video, ať nemám jenom fotku, že ty fotky jsou jako vývoje prostě. Video, nevím, či k tomu máme nějaké také porovnávací, že proč tam a tam nie. Já ja přiznám se, Je... já mm. jsem ja se snažil pochopit rozhodnutí v tomto případě. Mm. A jediné, k čemu jsem dospel, tak bylo vlastně to, že dostal žltu kvůli tomu, že vlastně Colville byl relativně blízko. To je jedna věc a druhá, co mi přijde, tak minimálně z té fotky jenom, je to jenom ta fotka, jo. Ale tak saliba je fakt krok za ním versus to syn je prostě, že jsou vedle sebe. Mm -hmm. Víš, jako jak to, že, že, že u toho to syna to vypadá víc jako srážka, taková, že zaviněná srážka, ale srážka. Nebo takhle, takový chy chytrý faul. versus u toho Saliby to vypadá jakože fakt jako, že chápeš, takový to zatáhnutí, který je prostě kdekoliv na hřiště karta, úplně kdekoliv, ale když jdeš sám na branu, tak je červená. No ale, ale souhlasím, že tohle jako může být jako sporný, no. Lebo já být jakože fanoušik uh, Liverpoolu, tak jsem asi, když vidím ty zábery, viděl jsem ty zápasy, jsem asi <coughs> prostě čem? zdravo naštvaný. Chápu, já by, ty vole, jestli, někdo máte video, tak to zkuste prosím poslat do, do, toho chatu. Lebo, nevím, jako já jsem se snažil, já, jsem se snažil pochopit rozhodcu, že prečo teda dal iba žltou kartu a vravím si, že toto mohlo nějako zavážit, že toto mohl být ten důvod, prečo Varní zasiahol, lebo právě tam byl ten Colville hrozně blízko pri tom Tosinovi a proto dal a... iba žltou. Zároveň jsme streamovali, to můžem povedať, a pozerali jsme to s so Osigim, fanoušek Liverpoolu, a Osigim například byl slušně podané nahnevaný a on vlastně pýtal červenou kartu, lebo však máš tam ten zápas s tým arzenalom, máš to před očami, saliba s fleku redka. To nejde takže já takže jsem, ja priznám sa, taký, že snažil som sa najít důvod, že prečo iba žltá, ale keby som sa dostal do tej kože fanúšika Liverpoolu, tak som asi nahnevaný, no priznám sa, asi by som bol, no. i když sa mi to těžko možno priznáva, takže toto mm -hmm. je také určitě sporné, ale zároveň súhlasím s tým, že ty ostatné rozhodnutia, či už to bol teda Fausa alebo nefaul Sancheza, na karty sa tak výborně, že tam prostě to VAR zasiahlo a že to vlastne odvolali vlastně všechny ty ostatní situace byly. Jo, asi jo, všech, všechny ty ostatní, já jsem na tuhle upřímně jako zapomněl úplně. Tak proto jsem ho chtěl pochválit, víš, protože já jsem na to zapomněl. Co se týče, jako, mě to video nejde pustit, nevím proč. Uh, ty vole, nevím, no, je to jako, je to asi sporný, no. Nevím, můžeme nechat i hlasovat, jako, já bych asi, ty vole, nevím, já bych, kurva, potřeboval vědět to video, abych tomu mohl říct, úplně jsem si jistý. je mm -hmm. to kurva nejde pustit, nevím proč, ty vole. jsi na link? Jo. No, je to pravda, ani mě to video nejde pustit, takže nám to poslali, ale video není dostupné v dané lokalitě, jak se hovorí, takže ono to preto nepustí. Aha. Ale skúsim, skúsim nájsť, vlastně to byl zákrok, teda to syn foul on... To bol Žota, myslím. To si, a dokonce tu máme aj zo, zo Salibom, ale to nie je video, to jsou opět iba obrázky. Hmm. No, najít nice video je dosť náročné, priznám sa. Ne, nedosta, nedostaneš nikde. Aspoň já nevidím nikde nějaké video, které by ukazovalo daný zákrok. skoro to jsou iba fotky, no. Takže tam už by si, si museli... Takže nám poslal Peťo, nějaký další link, zkontrolujem ho a jo, ide to i s videem. Takže pozeráme video, kulik si to otvor a uvidíš to tam. Kámo, za mě je tam jako, já nevím, abych bych asi. Kolvil je blízko podle mě. Kámo, Colville je blízko a, a, je, další věc je ta, že když se podíváš na Salibu, tak on byl fakt, že metr za ním. Zatímco to a byl si hned jako vysloveně ho, a, vysloveně ho stáhl. Versus tam to fakt vypadá u toho, u toho to si na to vypadá spíš jako, jako kolize. Taková jako chytrá kolize, ale kolize a jsou prostě vedle, já ne, já bych za to redku nedal ani zpětně. Mhm. Mm asi ne, kámo, asi ne, když to teďka vidím. Že prostě jedna víš, věc je, že byli blízko, druhá věc je, že prostě Kovil byl fakt blízko. Takže to by nebylo, že by šel sám na bránu a, a nikde by, já už to počnu třeba po desátý. A nikde by nebyl, ale ten Colville by ho furt pravděpodobně jako ještě doběhl a furt byli jakože mega, mega prostě u sebe, no. Já, já bych za tohle nedal redku, no. Ale ti ještě to nehovoríš tak jakože úplně presně ne, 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 třívo. Ne, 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 není to úplně přesvědčivý, je to takový, že jsem mega na vážkách a vlastně bych pochopil, kdyby za to redka byla. Nebylo by to nic, kdyby dal redku, tak bych to určitě nekritizoval. Řekl bych, že za mě mega přísná, ale nekritizoval bych to, no. Ale, ale jako spíš, mm. spíš se přikláním k tomu, že, že žlutá prostě s napomenutím tady, protože fakt tam byl ten faktor toho, že byli mega blízko sebe a vypadalo to, že on ho jakoby nestáhl, ale spíš do ní narazil což je taky rozdíl, jestli ho vemeš za rameno a stáhneš ho dolů, nebo jestli do něj prostě víc strčíš. Mm -hmm. Takže, prostě koukej, když ti to řeknu, koukej, když ti to řeknu, kdyby tenhle faul byl kdekoliv jinde na hřišti, tak to syn za to nedostane, tak to syn, tak tenhle faul to syna je faul. Versus faul saliby by byl faul na žlutou, kdekoliv na hřišti, úplně kdekoliv. A proto to možná vyhodnotil i takhle, víš, že, že když to byl teda poslední, tak za žlutou OK, a zároveň Saliba, když byl poslední, tak jako by za červenou, že jo. Ale víš, kdyby tenhle souboj byl kdekoliv jinde na hřišti u toho syna, tak to není karta ani náhodou. Ale u toho Saliby by to karta byla všude. Takže možná tady z toho úhlu pohledu, no. je asi na tom to, že se rozhodca může rozhodnout asi v oboch, jakože v tomto případě na obě strany. Jo, jo, no jasně, no. Jako, jo, jak říkám, no, kdyby tam byla ta redka, tak bych si řekl, ty vole, přísná, ale asi by to nebylo něco, jak když jsem na začátku například... sezóny prostě měl furt nervy, jo. Nevím, jestli to byla tahle na nebo diskordě... ta minulá, ale... Na, například na Discordě Peťo ale píše, že, že se tím třeba na to, že kolo byl blízko, ale že prostě to s tím bylo poslední a stáhlo dole. Uh -huh. to, to, je vlastně těž, jakože... Je to fakt, že sice bylo blízko, ale prostě stěhal. Jo, jako jak, jo. Jako, jo, ale já bych za tohle prostě nedal tu redku. Jako nedal prostě, no. Protože za mě, já chápu, byl poslední, ale nešel by sám na bránu. Prostě víš co, oni byli furt v souboji a než on by se dostal z toho souboje, zpracoval si míč, tak Colville už tam je. Takže za, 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 zatím, tam co tam... Ale, ale ještě jako... máš nastavený zase jako já ja som tiež povedal, že snažím sa pochopiť žltú kartu. Ale zas mm -hmm. keď máš nastavené pravidla a snažíme sa byť čo najkonzistentnejší, Tak ako máme definované, že každá ofenzívna ruka je ruka. Tak bolo by mm -hmm. asi najjednoduchšie tiež definovať tým štýlom, že ak si posledný a fauluješ, máš automaticky redku. A tým pádom nemusíme riešiť 10 minut, či to mala byť žltá karta, alebo hľadať dôvody ako ospravedlnění rozhodcu. To znamená, mm -hmm. že asi by to malo byť definované tým štýlom. Ak si posledný, fauluješ, v nějakém hmm. útoku máš jasnou redku a tým pádom nemáš žiadne pochybnosti o tom či to mala byť redka alebo nemala by redka rovnako hmm. ako je každá ruka ruka a gol neplatí rovnako ako ja neviem máme vela uh, veľa iných pravidiel a snažíme sa být najkonzistentnejší a nedáva tam nějaké medzery že toto je toto je málo a toto je veľa takže když hmm. na to budeme rozmýšlet takto že čo je asi najlepšie pre futbal a na tu konzistenciu tak si myslím že by to mala byť redka že a kde se na brankára fauluješ, Redka. Do Jo, jo, ne jakože s tímhle odůvodněním jako souhlasím, no. S tímhle odůvodněním souhlasím, ale ale dokážu to pochopit vzhledem jako k té situaci tak jako nejsem s tím vůbec v žádném vůbec žádném hrotu. Jakože chápu byly ty situace za mě jakože byly tam fakt rozdíly v tom. Byly zároveň bolí. ty situace i podobné, ale byly tam i rozdíly prostě. A za mě největší rozdíl je ten, že Saliba ho stáhl rukou versus Tosin ho srazil dolů. A to, to je no, za mě jakoby... A i zároveň i to vysvětlení, co jsem říkal předtím. Víš, že když ten faul by se stal kdekoliv jinde, tak proto Tosina je to faul bez karty na hřišti. Kdyby ten foul saliby se stal kdekoliv jinde, kdekoliv na hřišti je to žlutá karta. Mm -hmm. Mm -hmm. Takže, no, já si... jako, no... Já, já, asi bych, já v tomhle stojím za rozočím. Výjimečně. Mm -hmm. mm -hmm. Ale že vravím, že já ja s tím jako, že souhlasím, že jsem se snažil najít za nějaký důvod, že proč teda do toho varně nezasiahol. Nevím, či to obstojí u diváků, že či to je nějaký důvod, alebo nie je. Asi každý na to bude mít trošku nějaký jiný pohled. No ale... No, tak toto je zápas Liverpool Chelsea. No. Veľa sporných alebo veľa takých kontroverzních rozhodnutí alebo veľa zásahov rozhodcov. Toto je taký možná ten nejkontroveznější, který se teda udělal, a když tam fanošky Chelsea potom ještě vytiahli nějaké další, ale to asi nemá nějaký smysl dále nějak rozoberať. Já ja bych se pochválil opět Salaha, opět 1 plus 1, rozoberali jsme ho vlastně v minulém podcaste, že jako je stále prostě pro Liverpool cenný, tak jakože velký shoutout. out. by som Nika, že prostě opět ukázal, že prostě vie byť tým útočníkom možno i číslo 1 v Chelsea a že možno Chelsea nemusí nějak lutovat ten nepodpis o Simhena. Já ja jen dodám, že aktuálně teda Nico Jackson, se nemýlim, už má 19 non-penalty gólov od minulej sezóny a Palmer, jak se nemýlim, má 18, tak si to nějak tam tu štatistiku, takže chcel by som pochválit Nika, chcel by som pochválit Salaha, možno nepochválit Sanche a Brankára, opět to je taká celkom téma, a možno ta obrana Chelsea bola včera taká dost nekompaktná. Vím, že tam byly nějaké zmeny, to si nie je prvá volba. Nastupil Rhys James po neviem kolik mesiacoch, ale ta obrana Chelsea sa mi nějak nepozdávala. Ale opět, ako fanoušek United musím povedať, že Liverpool prostě zvládl ďalší náročný zápas a opět platí to, co rozpráváme. Odyšel klop a Liverpool stále pokračuje sbírá výsledky, má i výkony a to je něco neuvěřitelného. Ale ja. zároveň zároveň pochválím i Chelsea. Tam prostě vidíš, že ta Chelsea má na čem stávat. To je neuvěřitelné. Ne, to je jednoznačně. A koho já bych chtěl ještě vyzvihnout z hráčů, tak je Lavia. Ten za mě odehrál velmi dobrý zápas. Souhlasím. Měl... Ten se mi fakt líbil, jakože. A v tomhle systému si myslím, že Enzo nebude mít jako úplně že jistý místo, no? No, protože tak, tam budou hrát jenom dva ze tří. Takže to vypadá do, velmi dobré. Mhm. A že Lavia je i lepší směrem dozadu, jako samozřejmě Enzo, jako velmi dobrý dopředu, ale, ale musí hrát v té dvojici, protože nikde jinde pro ní prostor nebude. Je na desíce palmer, mhm. takže tam je pro ní zavřeno a bude to, podle mě to nebude mít jako Enzo jednoduchý, aby jsi jako byl každý zápas základu, no? Bude to zajímavý a mně se, se lávia se mi fakt líbil, jak řešil situace, jak pracoval s míčem na malém prostoru, jak pracoval i směrem do defenzívy, jak vykrýval prostory, za mě jako Lávia fakt velmi dobrý, velmi dobrý. Souhlasím a že, že by to nakonec dopadlo tak, že kritizovali jsme příchod Lavia, že nedává nějakou smysl, ale mm -hmm. nakonec to možnost fakt skončí, takže si to je ten Enzo. Z těch všetkých. No jasně, tak to by byla ještě větší kritika, když tak hrať za 5 versus hrať za 120. <laughs> Chápeš. Mm, mm -hmm. takže, takže tak okay. no. Dobre, můžeme, můžeme asi přejít teda už na hero, splnil jsem ti tvoje želaně. A jo. máme tam nějaké další témy, nějaké prestupy, nové, nové týmy na obzore, které se nám tu rysují. Mm -hmm. Ještě veľa tém, takže pojďme tam. Ok, Free pogba jedem dál. Mějte se hezky, vidíme se, vidíme se příští týden, anebo samozřejmě na Hero, jak říkal velkého streamujeme tam, děláme tam věci a tak dále. Plus, jak já jsem říkal na začátku, tak budu teďka začínat někdy v novembru fotbalový videa, takže, takže se můžete těšit i na to, budu rád, když mi tam hodíte taky odběr. No a s váma se vidíme buď příští týden u Roskecana a nebo na nějakém streamu na Hero Hero respektive na Discordu. Tak se mějte hezky a zatím ahoj. Čau tě. Ahoj, vítám vás na Hero Hero, nejlepší stránka u Pogby doma. <laughs> Jsme zpátky, vědělko. velko. Je to tak? Yes, Pogback. No a čím začneme tady na Hero? O, začneme tím, že tu máme vlastně nomináciu na Golden Boya, ktorá pozostáva z viacerých teda futbalistov. Môžeme teda prejsť zoznam, môžeš potom povedať, že kto si podľa teba zaslúži uh, tú cenu pre toho najlepšieho mladého hráča, nominácia. Lamina, mm. Lamine to... Jamal, João Neves, No, jenom jsem chtěl, že víš, že, s tou, že tam ani nemusí dávat prostě žádnou nominaci, můžu teda rovnou Jamalovi. Jako <laughs> super hráči, ale tak jako nikdo nemá na Jamala prostě momentálně. Jako, víš, že spoustu těch hráčů hraje super, ale nikoho z nich přece nemůžeme srovnávat s Jamalem. Manchester United vyhodil manažera a zjistí, že to je, že to je Ferguson a ani ten hák, tak si trošku smutný fanoušci chtějí vyhazovat ten Haga a vyhodíš mezi tím Fergasna. No. To je načasování je podle mě špatný, no, spíš. Jo, tak jako my tam nikoho nemáme na tu levou stranu, že jo, tak jako hraje tam Dalot a potom je tam show, který je většině zraněný, na no, to se nechceš spolíhat a na půl mrtvý malá si já. Keď celý angličan jako manažéra, tak tu jsou možnosti. Graham Potter, Eddie Howe, Frank Lampard, Scott Parker, comeback by samozřejmě ještě mohl udělat Sam Allardyce. Víte, čo títo manažéry vyhrali v svojej kariére? švédský pohár a druhou anglickou ligu. Jinak se mi páči komentář Samka, že nech k nám do toto a nech vyhraje něco tu a potom ho budem cenit. To by byla dobrá výzva.